Tak, ahoj všem. Natáčím toto video, abych vám řekla svoje pocity z laserové operaci očí. Byla jsem tam teďka v pondělí 10.7. a dneska je to třetí den, co jsem vlastně po té operaci. První dva dny jsem to proležela, protože mi bylo doporučeno, že ty oči se nejlíp hojí, když je máte vlastně zavřený. Dneska teprve se snažím pomalu dívat na televizi, do počítače, aby si ty oči už pomalu zvykaly. Venku jsem ještě moc nebyla, protože když se dívám jenom tak z okna, tak ty světla jsou ještě takový hodně ostrý, takže opravdu pomaloučku si na to zvykám teďka. Mám většinou pořád zatemněno a nebo nosím sluneční brýle. Takže v pondělí, vlastně, když jsem tam nastoupila, byla jsem strašně nervózní. Předem jsem si zkoukla spoustu videí, jak ta operace bude probíhat a všechno. Ale člověk si nikdy vlastně na to nedokáže připravit. Jo, realita je prostě úplně o něčem jiným. Takže když jsem tam přišla, tak mi dělali vlastně zase, měřili mi oči, všechno mi rozkapávali, kontrolovali a pak jsem vlastně přišla na řadu. Přála jsem si jako prášek na uklidnění, protože jsem byla opravdu hrozně nervózní, takže sestřičky byly strašně ochotní, jako nemůžu říct vůbec nic, strašně milí. Fakt jsem byla strašně ráda, že jsem si nakonec vybrala ten Zlín, protože ten přístup sestřiček všech prostě, byla jsem strašně spokojená. Takže když jsem vlastně potom, když si mě vlastně zavolali a já jsem přišla vlastně na ten operační sál, tak jsem si vlastně lehla na to lehátko. Oni mi vlastně ještě předtím něco kapli do očí, že aby mi to umrtvili ty oči, tak jsem si na to lehla a byla jsem strašně rozklepaná. Měla jsem s sebou plyšáčka, kterýho jsem úplně drtila v rukách, protože jsem byla opravdu strašně nervózní. Možná jsem se neměla dívat na žádný videa dívat, ale prostě jsem potřebovala vědět, jako do čeho jdu, že. No, takže jsem si lehla tam na ten stůl a ta doktorka mi říkala vlastně, jak to bude všechno probíhat a tak, takže jsem jako byla taková docela jako vynervovaná, ale jako doktorka byla strašně hodná. No, když jsem si tam vlastně lehla, nedokážu vlastně pořádně říct vlastně, co to bylo. Na to oko mi vlastně dali takovou věc, která strašně tlačila, asi tak minutu. To bylo jako docela nepříjemný, jo. Minutu vám vlastně takhle něco strašně tlačí na to oko. Já si myslím, že vlastně jak to, co vám tlačilo ten stroj, podle mě to bylo to, jak vám vlastně řežou tu lamelu. Aspoň si to myslím, jo. Ona mi říkala vlastně, že mi to jako řežou, že pak mi to odklopila a pak vlastně mi říkala, ať se vlastně dívám do toho zeleného světilka. A pak jsem vlastně jenom, dívala jsem se pořád do toho zeleného bodu a pak jsem vlastně jenom cítila, jak se mi vlastně pálí vlastně ty dioptrie, jo. Trošku jsem vlastně cítila, jako kdyby smrad nebo jak se něco pálí, jako kdyby vlas nebo tak, jo. Ale to bylo úplně bezbolestný. Pak mi to jenom do toho něco kapla, zavřela tu lamelu a říkala, že už to jedno oko máme. Začala vlastně pravým okem. Přísaha, to trvalo tak 2 minuty to jedno oko, jo, a bylo to hotové. Já jsem úplně, to ze mě tak strašně spadlo, když vlastně mi řekla, že už je jedno oko hotové a že už jdeme na druhý, jo. To bylo úplně něco úžasného vlastně. Tak pak šla na to levý oko. Opravdu nejhorší je, jak vám takhle na to oko něco tlačí asi minutu. To je opravdu jakože nepříjemný, ale pak vám to oddělá a pak už se díváte jenom do toho zeleného světilka a vám to vlastně vypalujou, jo. Pak vám tu lamelu vlastně zpátky dají, jenom vám tak kapnou a všechno, jo. Úplně to ze mě spadlo, vůbec to nebolelo, opravdu. Tyjo, já když se na to vzpomenu, jak někdo říká třeba, že už by do toho nešel, já bych do toho šla klidně, ale opravdu klidně znovu, protože to nebylo nic tak hroznýho, jo. Nejhorší bylo opravdu to tlačení zhruba tu minutu, ale potom prostě ten laser, to bylo úplně nic. Fakt zhruba 2 minuty každý oko, to bylo tak strašně rychlý. Já jsem si vybrala tu metodu 6D Diamant, nevím teďka přesně, jak se to jmenovalo, to stálo 16,5 jako za jedno oko, ale je to zase nějaká kvalitnější vlastně metoda. A oči máme jenom jedny, tak prostě jsem radši šla do té lepší varianty.
potom, jak říkám, tak 5 minut a byla jsem vlastně hotová se vším všudy, řekla mi, posaďte se, že už nemáte žádné dioptrie. Viděla jsem teda ten první den všechno tak jakože v mlze, ale to bylo úplně v pohodě, jako hned jsem prostě tam odsud odešla, přítel jenom hleděl, jakože už jsem hotová, říkám, no a prostě jako vidím, sice rozmazaně, ale v pohodě. Říkám, dostala jsem kapky antibiotik, kapky umělých slz, takže 3x denně si mám kapat vlastně antibiotika a 5x denně ty umělé slzy. Mám nastavený budík, abych na to nezapomněla a říkám, v pondělí i v úterý jsem celý den, dá se říct, proležela se zavřenýma očima, protože tak lépe léčí. Dneska už je to 3. den a snažím se jako tak koukat a když zapnu televizi a dívám se prostě na ty malé písmenka, jo, prostě to jsem v životě nepřečetla a teď se na to dívám a prostě to přečtu úplně v pohodě. Jako masakr. Člověk si strašně rychle zvykne. Lituji, že jsem do toho už nešla dávno, protože mě to omezovalo prostě, co se týká sportu, jo, ve všem prostě mě to strašně omezovala, ty čočky. Za brýle jsem se stydila, takže jsem nosila jenom čočky, ale každý den je nasadit, pak zase je sundat. Občas prostě mi ty čočky neseděly, tak mě trošku řezaly. Pak jsem třeba občas chytla nějaký zánět, jo, tak jsem pak musela zase ty čočky na nějakou dobu vysadit. No, chtěla jsem prostě, kdybych to tak zhrnula, jediný, co mi jakoby vadí, že se nesmím měsíc malovat, jo. Je to hrozně nezvyk, já si dávám jenom řasenku, ale prostě ty oči mám teďka takový nevýrazný. To je jediné, co mě tak jakože vadí, jo, že měsíc prostě musím se nelíčit, že vlastně vadí očím ty odličovadla. Jo, měsíc se nesmím jako koupat, nebo když bych se koupala, tak musím mít brýle, nesmí se mi tam dostat voda, nesmím být v žádném prašném prostředí a nesmím si ty oči takhle projmout, ale jako to vůbec jako nemám potřebu ani, jo, opravdu. Žádný problémy po té operaci nemám. Teďka v pátek jdu do Zlína na kontrolu, tak jsem zvědavá, jako ještě to není úplně 100%, to teprve 3. den, ale vidím úplně 101. Jsem strašně šťastná a chtěla bych vám všem říct, prostě nebojte se, jděte do toho. Já jsem byla v tom Zlíně a jsem naprosto spokojená. Tak, budu se těšit. Myslím si, že pak půjdu třeba i za měsíc na kontrolu, tak třeba natočím další video a řeknu svoje poznatky za ten měsíc, co se stalo novýho nebo takhle. Tak se mějte. Ahoj!